Již tí kámen, mohutné zříceniny středověkého hradu na ostrohu obtékaného Vltavou. Hrad založili se svolením Karla IV. Roku 1394 Rožumberkové na obranu svého majetku. Roku 1394 zde také česká šlechta věznila Václava IV. Mezi lety 1454 až 1460 zde sídlil Oldřich II. Z Rožumberka. Hrad zůstával v držení Rožumberku až do roku 1506, kdy byl z rozkazu Petra z Rožumberka opuštěn. V roku 1541 je již uváděn jako pustý. Teďka jsem se tam trošku splet, ne do 1546, ale do 1506 a tehdy dal Petr z Rožumberka rozkaz k opuštění. Komplex představuje typ českého hradu. Obytný střed tvořily dva věžovité paláce, spojené vysokými hradními zdmi, uzavírajícími nádvoří. Okolo stály hospodářské budovy a dvě brány. Na severní straně byl parkán a okolo latrán. V hradnímu paláci vede dlouhé kamenné schodiště a hrad se nachází na místě bývalého pravěkého hradiště. Jinak tenhle ten hrad zhruba před těma 15 lety byl úplně volně přístupný. Když jsme se tam myhli zhruba před 5-6 lety, tak už je tam zřízena pokladna a vybírá se tam vstupné. A abych pravdu řekl, to vstupné se na rozdíl od jiných hradů vybíralo ještě v 7 hodin večer v létě. To znamená, že člověk neměl šanci si hrad obhlédnout ani dokola, protože stále byla otevřena pokladna a stále se vybíralo vstupné, ačkoliv už byl okamžik, kdy se hrad měl zavírat, takže kdybych zaplatil vstupné a do hradu vstoupil, tak jsem na to měl 5 minut zhruba a to mi nepřipadalo úplně košer. To se už asi změnilo, aspoň v to doufám, a hrad samozřejmě díky tomu, že se tam platí vstupné, tak je nějakým způsobem opravován, upravován a zůstane zachován do delší periody.